Od mládí měl rád literaturu i divadlo. Již v 17 letech odešel z domova ke kočovné herecké společnosti Smolák a Mužný. Kvůli inkognitu si v té době vymyslel i svůj umělecký pseudonym. Hraní jej však nemohl pořádně uživit. Proto se vyučil typografem a pracoval v tiskárně jako sazeč. Divadlo dál hrál po různých jihočeských městech a vystupoval i na poutích. U němého filmu začínal již v roce 1912, kdy napsal své první dva filmové scénáře. Po první světové válce, v roce 1919, společně s Aloisem Jalovcem založil vlastní filmovou společnost POJAFILM. Zkratka jmen Pitrman Otakar Jalovec Alois. Prvním filmem zde natočeným byla Divoká Marina. Téměř ke všem svým filmům si psal své vlastní scénáře a v éře němého filmu také ve filmech často. Vystupoval jako herec. Ve 30 letech 20. století byl hned po Martinu Fričovi považován za nejúspěšnějšího českého filmového režiséra. V té době točil především levné situační komedie. Mezi jeho nejhodnotnější snímky patří předválečné filmy natočené podle námětu Olgy Scheinflugové s Hugo Haasem v hlavní roli Okénko, Madla z cihelny a její lékař. Během dva světové války točil vlastenecky laděné snímky a další komedie. Po dva světové válce však zájem o jeho tvorbu začal upadat, což jej psychicky poznamenalo. Zemřel v roce 1949 ve věku nedožitých 59 let. Je pohřben na Šáreckém hřbitově v Praze. V mládí se věnoval sportu. Úspěšně se účastnil mistrovství v řecko-římském zápase a krátce působil v tomto sportu i jako profesionálmi v Rusku.